Dámy a pánové, vážení příznivci tohoto kanálu a zvláště jeho hudební části, rád bych vás v této složité době pozdravil a upozornil vás na jednu významnou knižní novinku. V Ústí nad Labem vychází monografie R.A. Dvorský od Jana Millera. S nahrávkami R.A. Dvorského jsem se setkal ještě jako malý kluk těsně před nástupem do první třídy. Rodiče si tehdy koupili LP dvojdesku jen se s písničkou Smát, s výběrem toho nejlepšího, co Dvorský naspíval. Když jsem ji poprvé slyšel, velmi silně na mě zapůsobila. Písničky jako Věřím vám, Plamenky v očích tvých, Psáno je ve hvězdách, Teď raději mlč, Chladné polibky. Jakoby mi gramofonová jehla vyryla pod kůži. A stejně tak zálibu v taneční hudbě 30. a 40. let minulého století. Až mnohem později jsem se o tomto zpěvákovi, kapelníkovi, nakladateli, skladateli a vůbec všestranném hudebníkovi dovídal více. Ze stručných životopisných pojednání Vladimíra Bittnera a Čestmíra Brandejse, ze vzpomínek Jiřího Traxlera, Kamila Běhonka a Zdeňka Petra, nebo z rozhlasových a televizních pořadů. Jedinou knižní životopisnou monografií o Dvorském byl zatím Bittnerův R.A. Dvorský král české taneční hudby z roku 1998. Toto průkopnické dílo bylo jistě záslužné, jeho nedostatkem však byla přílišná stručnost a skutečnost, že autor nebyl specialistou na Dvorského hudební žánr a jeho dobové souvislosti. Jan Miller je naproti tomu odborníkem na danou oblast, který se podílel na dlouhé řadě publikačních počinů a na vydávání starých nahrávek. Když jsme se někteří dozvěděli, že se rozhodl napsat nový Dvorského životopis, přijali jsme tuto zprávu s nadšením a s velkými očekáváními. Mohl jsem pak trochu sledovat postup jeho prací a vím, že se ujal svého úkolu s mimořádnou pečlivostí a se zájmem o nejmenší detaily. Výsledkem je čtivá kniha nabitá informacemi, která podrobně pojednává o Dvorského životě a především o jeho umělecké kariéře, přičemž neopomíjí širší kontext dění na tehdejší hudební scéně. Velkým přínosem publikace je důsledné zmapování Dvorského umělecké činnosti, včetně počátečních let jeho působení, ale také hlubší vhled do jeho osudu v časech komunistického režimu. Silnou stránkou publikace je také bohatý obrazový materiál. Podívejme se na ní. Takže knížka je velice, velice příjemná na pohled. Příznivci a znalci R.A. Dvorského naleznou v knize důstojnou připomínku této osobnosti a zdroj k rozšíření svých vědomostí o ní. Ostatní čtenáři dostávají do rukou přehlednou pomůcku, která jim Dvorského představí a přiblíží jako umělce i člověka.